Ahoj, já vás zdravím tady, Pedro, a vítám vás už u 231. dílu našeho Let's Play z hry Minecraft. To číslo je absolutně neuvěřitelné. A já bych vám chtěl hned takhle na začátku hrozně moc poděkovat, protože opět ohlasy na minulý díl byly fakt super. Je tam přes 10 000 lajků a hlavně tam je strašná spousta komentářů, kde přesně píšete, od kdy vlastně už mě sledujete a bylo to fakt hrozně zajímavé si to pročítat. Přiznám se, že jsem teda ještě nestihl pročít všechny, ale rozhodně se na to ještě zpětně určitě podívám, protože ty komenty jsou fakt parádní, takže vám za to hrozně moc děkuju. A jinak dneska konečně po nějakých tak možná třech nebo čtyřech dílech, který byly takový trošku odpočinkový, si dáme takový trošku díl, na který jsem se malinko i připravoval a myslím si, že bude o něco, nebo o něco, myslím si, že bude o dost záživnější a zábavnější právě pro takový ty fundy toho, když se tvoří tady nějaký nový projekt, protože právě dneska lidi dnešní díl, nebo v dnešním díle zahájíme projekt, který bude možná úplně největší v mý serii, což je jako hodně hustý, protože, jak sami víte, tak tady máme za sebou už hodně obrovských projektů. Jedním z nich je třeba tady to skladiště Lomeno, to minulý skladiště, nebo obecně projekt automatického skladiště, a nebo třeba Nedrmetro, který je opravdu strašně rozsáhlý. A myslím si, že bychom tady toho dokázali vyjmenovat asi hodně, ale dneska zahájíme věc, která všechny tyhle ty projekty strčí do kapsy, protože Dneska začneme projekt, který se jmenuje Farma na Guardiany nebo Guardian Farma nebo nevím ještě jak to dám do názvu a je to farma na takový ty potvory, co se spawnujou dole v tom, v tom takovým podvodním chrámu. A je to fakt projekt na strašně dlouho. Teď se fakt připravte, že následující díly nejenom, že budou hrozně našlápnutý, ale hlavně, že budou hodně na střídačku, protože si myslím, že by fakt nebylo dobrý, kdyby jsme se tomuhle projektu věnovali třeba 6-7 dílů v kuse, já samozřejmě se pokusím co nejvíc dát za kamerou, co nejvíc to připravit, ještě si to musím pořádně nastudovat, v podstatě dneska si chci jenom doproskoumat znova ten vodní chrám a chci se tam pořádně porozlínout, případně si možná vyznačit nějaký body a podobně, ale přiznám se ještě na úplně zmapovanou tu nejlepší verzi, tu nejlepší verzi té farmy, která by mohla být. Viděl jsem nějaký videa, už jsem si něco přehrával a už to mám v plánu dlouho. Tuším, že jsem o tom už docela i mluvil dost často ale rozhodně ještě nemám nic jako pořádně vymyšlený a připravený, takže dneska bych chtěl jenom tak jako se porozlínout, najít si ten vodní chrám, já si myslím, nebo respektive díval jsem se uh, na video, kde jsem ho byl proskomát, takže myslím si, že vím, kde by měl být, ale i pro jistotu jdu teď tam, kam jdu a beru si ty věci, které si beru, protože vám chci ukázat takovou novinku, kterou nevím, jestli víte, která je od verze 1.11 a já jsem zase, to je, jsem se na tenhle ten díl trošku připravoval, trošku jsem si pár věcí jako zjišťoval, těch, které dneska budeme potřebovat. A jedna z těch věcí byla, že jsem tady uh, trošku povražil vesničánky. A aby se naspolnoly, nebo aby tady byli noví, tady se mi uvolnil, aby oni se mohli já tady je zrovna malinký, Tady máme golema. Tak ale já hledám, já hledám teďkon uh, kartografa. Já jsem tady zkoušel i dokonce jednoho frajera dát, ale nevím, jestli to funguje, už nebude tady to ten kartograf. A oni se teď zaláskují, není to kartograf. si kartograf. A já už jsem mu i vodem k další ty věci, vlastně tím, že máte ty trady, že mu dáte 31 papíru pohodka, že mu dáte kompas pohodka, že mu dáte 10 emeraldů pohodka, ale potom se dostanete na zajímavé věci. Protože tady ten frajer, který je tady nový, nevím, jestli od této verze, možná od ještě minulý, nevím, ale prostě není tady tak dlouho, tak umí udělat tu věc, že vám, uh, že vám dá tady tu. Ocean Explorer Map tady to je hashtag 27, já teď se přiznám zase nevím, jak přesně tohle to funguje, myslím si, že ji nebudu potřebovat, ale jenom mi to zajímalo v tomhle stylu, jako kdybych to koupil, jak by to vlastně bylo a má i mapu na ten Woodland Explorer map, jo. Což je docela hodně zajímavý a to si myslím, že je třeba věc, kterou, kterou bychom minimálně mohli zkusit. Dá nám ještě něco nového, nějaký nový deal, On nám dá ještě nějaký nový deal, Možná nějaký nový ty mapy otevře. Počkejte. Ne, neotevře, už tady 28, tady 27, ale já každopádně teď potřebuju teda krafták, který nevím, jestli tady někde je, ale asi ho nevidím. Což je trošku problém, ale Pedro, kdybych chtěl, tak si poradí, ale Pedro asi nechce, protože to nepotřebuji, teď to nepotřebuji, ale až budeme chtít najít tu Woodland Mansion, což bychom taky někdy mohli najít, kde budou ty nový mobové, což jsou ty, uh, ty uh, evokesy a tyhle, ty, tyhle ty různé blbosti, tak to bychom taky mohli někdy jít proskoumat, ale dneska jdeme proskoumat tady vodní chrám, Uh, chtěl bych zkusit, nevím, jak moc to funguje, zase opět bych to dneska chtěl ověřit. To, že uh, vlastně tam by se měl spanovat ten Elder Guardian a z toho by měly padat ty houby. A ta houba je třeba jedna z věcí, která si myslím, že bude potřeba, protože fakt udělat takovouhle farmu už není jako vůbec žádná sranda. A vy vlastně musíte vysušit pomalu půlku oceánu a vzhledem tomu, že já mám tu houbu jenom jednu tak na tom nejsem úplně dobře. Jinak tady ta huba vidíte, že je wet sponge, což znamená, že je, že je mokrá a ona se vlastně vysuší tak, no měla by se vysušit podle mě tak, že ji dáte do pece, jo. A ji tam s vámi zkusím teda dát. Uvidíme, co se stane. Dáme ji tam, ona by to měla vypít a tady by mi měla přijet jedna, jedna sponge jako taková. Ono ji to vypeče, Sice teď přijdu o jednu uhlí, ale tak dobře s ním se spokojíme. A pak tady ta mapka, teda, tady ta mapka, očkejte, až přijede. Tady tam, jo, už je tady sponč. Tak a tuhle tu sponč, já s ní můžu vysát vodu. Ono, když ji dáte do prostředí, kde je voda, tak ona vysaje tu vodu a pak můžete jí zase dát vypálit a jakoby tu vodu jako necháte vypařit v podstatě. A těhle těch sponč, hele, mě jsem vylo to železo, těhle těch sponč já potřebuju fakt jako hodně, takže to je jedna z věcí. Ale já se teď připravím a využijeme věc, kterou jsem sválně, ty sakra, jo, zcela jednoznačně a zcela schválně nechal na dnešní video. <coughs> a to je to, že si dneska uděláme nějaký, uh, nějaký ty, nějaký, jo, tady máme Explorer Map. Jo, a my jsme tamhle nahoře. Jasně, a my se k tomu můžeme přiblížit. To by mi fakt zajímalo, jestli třeba je tady nějaký chrám blíž a ona ta tečka by se podle mě měla zvětšovat. Nicméně dneska využijeme tady tu věc. <laughs> a to je, Uh, co budeme potřebovat? To je naš, uh, naše farma, nebo naše farma, naše uh, výrobna lektvarů a my potřebujeme určitě možná nějaký regeneration, že bychom si vzali, ne to nepotřebujeme. My potřebujeme stoprocentně ty enchanty, které máme, což znamená Aqua Affinity, Mending, uh, Mending je jenom na opravání, ale Respiration Aqua Affinity a pak potřebujeme ještě na botech, potřebujeme mít Depth Strider. A jedno z toho nám, myslím, že Aqua Affinity nám zrychluje rychlost, uh, respiration, že může vydržet díl pod vodou a depth strider něco s kopáním. Nevím, jestli to říkám dobře, pokud to říkám blbě, tak se omlouvám, ale my potřebujeme každopádně nějaký night vision, kterých podle mě já mám hodně. Aby jsme tam dobře viděli, těch si klidně možná vezmu trošku víc. Těch si vezmu možná takhle 4-5, 4-5, když říkám 4-5, vezmu 4-5. Fu, invisibility nepotřebujeme, fire resistance nepotřebujeme, leaping nepotřebujeme, tady by mělo být co? Zatruhlu, tady to nevím, Slowness nepotřebuju, swiftness taky ne. Water breeding bychom si mohli vzít nějaký, jestli tady nějaký mám. Water breeding, jasně, pojď si. Těch si vezmu poměrně dost taky, těch si vezmu všechny. <coughs> Nebudu si je teda teďka přidělávat, <coughs> protože mám docela problém s těma gastýrama. Healing nepotřebuju, harming, weakness, pojď to nepotřebuju. Možná regeneration nějaký, že bych si vzal těch mám dost. Regeneration jednička, regen strange, to ne. A tady je <coughs> regeneration obyčejná a regeneration dvojka. Možná si jenom tak jako můžu vzít, možná si můžu vzít i nějakou healing, jenom tak jako to je tady ta. Možná si můžu vzít jenom tak healing, healingu těch mám hodně, tak si nějaký tři jako vemu. Jenom tak jako pro srandu králíku, možná si vezmu i tu regeneration ještě jednu. Tak a lahvičkama jsme vybavený teďkon. A já si myslím, že si pamatuju dobře, že jsme tam šli skrz nedril. Což znamená, abych to teďkon vůbec neodkládal. Mám nějaký perly, mám nějaký jídlo, možná bych si vzal nějaký písek, jenom tak jako abych si, Abych si jako ohraničil, abych si jako ohraničil to území, kde chci vlastně pracovat. A možná si ještě vezmu nějaký dřeva. A ty třeba si vezmu z důvodu, abych si třeba vyrobil nějakou plošinu, nebo abych si vyrobil uh, třeba krafťák a podobně, tak si vezmu dřeva a já jsem si skoro stoprocentně jistý, skoro určitě jsem si jistý, že jsem něco zapomněl, ale budu předstírat, že jsem nic nezapomněl a že mám všechno. Podívám se, jestli je venku tma, doufám, že skoro jo. A už zapadá sluníčko, takže já udělám teď rychlej cut, vyspím se a budeme pokračovat dál. Ono mi paradoxně to, že ještě nebyla tma, že jsem se chtěl jít vyspat a že jsem to střihnul, pomohlo, protože jsem si uvědomil, že mám sice luk, ale nemám k němu šípy. Ty mimochodem nemám teď pořád, protože jsem si odložil sem. Teď jsem tady teda zabil mimochodem zombíka. Ale ještě jsem si všiml, že ten meč je fakt jako hodně nakřápnutý. Takže jsem se rozhodnul, že si ho opravím. A když jsem to tady ještě za kamerou zkoušel, tak jsem zjistil, že nejlepší varianta bude na no, si vyrobit nový meč, protože i kdybych tam dal. Do... Počkej, já nový meč vlastně vyrobím jenom ze dvou, no tak to je úplně nejlepší varianta. Wow, tak to je úplně nejlepší, protože když se podíváte tady na ten meč, bych opravoval. Tak se podívejte, dám sem meč a dám sem 1, 2, 3 a ještě to není upravený úplně a za 9 levelů to je docela fair deal podle mě. Tak a počkej, asi tady vemu teda, tohleto sem dám, to chci, tady to si vemu, tady to dám sem, tady to dám sem, 8 levelů a je úplně plný opravy a to dva diamanty, takže tady to byla zrovna jedna z věcí, která se mi fakt vyplatí, ale mám problém tady s tím, to už nejde opravit, to už je tak často jako podle mě opravovaný, že to nemá smysl, takže jsem se rozhodl, že si vezmu tady ten obyčejný, myslím si, že uh, žádný uh, Unbreaking a uh, žádný uh, Silk Touch nepotřebuje, nebo Fortune, takže si vezmu pěkně Diamond Pickaxe, a vyrážíme, vyrážíme na cestu. A já teda jsem teď sám zvědavý, jestli, jestli se vlastně trefím, ty brdo. Já doufám, že jo, a jsem hrozně zvědá, jestli ta mapa jako taková, jestli bude správně, jestli uh, mi to, jestli mi to, uh, jestli to bude ten samý chrám, ale ještě jednu věc jsem vám chtěl říct, jsem mu ukázal. A to je to, že v příštím díle milovníci nových výtahů a podobně těšte se, protože mám připravený úplně Ultimátní design novýho výtahu, který bude absolutně bezpečný, bude fungovat jak nahoru, tak dolů, bude pomocí Minecartu a příští díl uh, konečně uděláme ten přístup nahoru úplně strašně elegantním a nádherným výtahem. Hrozně se na ten díl těším, strašně. Takže v příštím díle, sice dneska začneme proskoumávat, ale v příštím díle si zase dáme výtah, pak si třeba zase dáme část tady toho projektu, protože, jak říkám, tenhle ten projekt, který my dneska zahájíme, tak bude opravdu náhodně hodně, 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 hodně dlouho a bude mega, mega, mega náročný, skoro nejnáročnější. Tak a podle mě tady někde. Jo, a to ono to nebude tak jednoduchý, jo, to najít ten výlez. Fú, tak to bude těžký, ale počkej, to jsem nečekal, že to bude až takhle těžký. Já jsem myslel, že tady toho nemám tolik, jako. Tady někde jsem myslel, že bude prostě děura. Jo, tak dobrý, tak to není zas tak jednoduchý. Podle mě je to tady někde, Ty, to jsem, Ohoho. Dobře, Pedro, dobře, Pedro, tak výborně. Tak teď jsem se trošku zděsil, že to tady budu hodinu hledat a naštěstí ne Tak a tady je díra, kterou máme už předvykopanou, když jsem poprvý byl proskoumávat, jo Takže já si to tady takhle odkopnu, tady ty holt budou tady na pospas Na pospas osudu, já chci ty šípy, že jo, ty jsou pro mě důležitější Vzmu si tady mapu, tebe nechci Tak a měli bychom jít teda tudy dolů A tady teď, pokud si to pamatuju dobře, tak tudy a tamhle nahoru někam, podle mě. A tam někdy už máme udělaný portál. Jo, tady máme ještě ty, tady máme jasně. Tady máme takhle cestičku. A tady už kousínek máme udělaný portál, který by měl vést k, tý, k tomu chrámu, k tomu podvodnímu chrámu. Tak uvidíme, jestli pořád funguje, jestli to pořád jde, protože vím, že se ty, uh, ty portály nějak jako měnily. Ale každopádně tohle by měl být on, teda jo. Doufám, doufám. Yes, baby. Jest a teď mi ukaž tu mapu. No jasně. No jasně lidi, je to on, je to nejbližší, podle mě nejbližší monument, který může být, takže to jsme našli dobře. A podle mě, když se teď k němu budu přibližovat, tak by to mělo fungovat. A naposled jsme tady byli už ani nevím kdy. Ale teď, já si tady někde, co to bylo za hnusný zvuky, já si tady někde budu muset postavit nějaké jako písečné ohraničení, což znamená, já teď konci. Si... Možná nebudu pít cíleně nic. Sválně si dám tady tu mapu takhle sem a jumpnem do, do vody. A uděláme si tady nějaký základ, jo, protože ono to nebude úplně jednoduchý teďkon A já si myslím, já teď si úplně nejsem jistý, jak daleko oni se můžou spawnovat, jo. Ty uh, guardiani a podobně, ale já bych to udělal prostě, ať tam máme ještě blok rezervu. Tohle to se dá když tak upravit, ale já si tady udělám, ne, takhle blok rezervu, tak to. A důvod, proč je to písek, je jednoduchý. Za prvý se velmi lehce odkopává, za druhý je to celkem snadný materiál. Já ještě promyslím, jestli třeba neudělat s e, nebo tak protože vlastně tady ta stěna tady zůstane. Tady to, co tady stavím, už tady zůstane. Jo? Tady v podstatě celý okolo toho e, bude postavená jako hradba a tady to celý bude muset být vysušený, lidi. Celý tohle, celý ten chrám bude zbouraný nebo mimo, mimo jiné aspoň, nebo, aspoň ten design, který já jsem viděl, nebo který si myslím, že bude efektivní tak přesně funguje na tom stylu, že celý tenhle ten chrám bude skopnutý, celý bude absolutně vysušený a bude ovestavěný a jako myslím si, že to bude hodně, hodně, hodně náročný dílo a jsem fakt zvědaj, jestli tohleto to a jak říkám, tohle to 100% nezvládneme za jeden, ani za dva, ani za tři díly možná budu i streamovat na Twitchi hodně za kamerou, takže si rozhodně může dát zatím like třeba na Twitchi nebo tak kde, kde bych možná mohl streamovat a tak protože tohle bude sranda ale každopádně důvod, proč by to mohl být písek je ten, že já to můžu zasypát za sucha, že jo, že já můžu tady přijít a takhle tam ten písek jako, jako házet a ono se mi to zaplní. Můžu pěkně zasuchat, tady to prostě naházet. Možná to i nějak zrychlit, možná najdu nějaký rychlejší způsob. A pěkně tady takhle. Teď můžu sválně, sválně udělám ještě další, jakoby. Jo, že on mi tam sám napadá dolů, že jo, což je výhoda a jedu dál a takhle si můžu jít. A vemte si, že tady to celý potřebu obestavět a pak to celý potřebuju vysušit. Já vůbec vlastně nevím, jaký je nejefektivnější způsob, jak to uděláme, možná těma houbama nějak. Eh, aspoň takovou mám jako vizi, ale nevím. Já jsem viděl něco u, u nějaký youtuberky Narvin, která už teda bohužel přestala točit a ta to takhle dělala. Ale já se ještě podívám na nějaký jiný, jiný další jako tutoriály, návody, třeba bude nějaký elegantnější způsob, ale myslím si, že vyhradit si takhle aspoň ty, ty místa, ty jakoby, kde by měla vlastně ta zeď být, si myslím, že vůbec není špatný a navíc asi tam nahoru plácnu, plácnu to, že jo, já si tam nahoru, počkej, tady to má být, já si tam nahoru plácnu rovnou tu, tu česku, i když možná bych si mohl plácnout někam tady do toho chrámu, a co bych dneska chtěl je to, ověřit si, jestli to Eldegardiano. Guardiana, když ho budu zabít, on se podle mě spawnuje, on se podle mě spawnuje jednou za čas. Doufám, že jsem tady ten chrám nějak jako neskazil nebo něco v tomhle stylu, že to pořád bude fungovat, ale on by se podle mě měl jednou za čas spawnovat. A když jste v tom chrámu, tak ono to udělá takovou tu hlášku divnou, takový přejede vám přes, přes, jakoby, přes obrazovku takový symbol a vlastně díky tomu víte podle mě, aspoň myslím, že on se tam spawnul. Fakt se přiznám, že tohle jsem úplně neskoumal, že tady na to se ještě podívám, ale myslím si, že by to tak mělo být. A právě tenhle ten Elder Guardian, který tam má nějaký spawnovací místa, tak dropuje zajímavé věci, například ty houby, které by se nám hodily. Takže mě by se líbilo dneska, kdybychom ho našli. Zjistili to, jak to funguje, zjistili, jestli on se vůbec tady spawnuje, jestli to vůbec funguje tak, jak já si myslím. A jestli jo, tak bychom z něj zkusili vydindat co nejvíc těch, co nejvíc těch sponč, no. Uvidíme, jestli, jestli mám pravdu nebo ne. Ale každopádně, tady to máme. A teďko já si myslím, že už není potřeba na nic čekat. A já bych se tam možná vrhnul rovnou... Ježišmara, pojď sem. No tak nic, protože si skočím potom. Ježišmarja, ne! Tak počkej, tak pro tebe si kámo a Tak teď tady na mě zautočí, tady ten týpek. No tak moment, ne, nech mě bejt, nech mě bejt, počkej ten lukci! počkej, nech mě, kde je ten luk? To je můj ultimátní luk, kámo, tak počkej, o to nemůžu přijít, fuj, můžu tady střílet pod vodou, můžu, jasně, že můžu, a bude to fungovat, a kde je ten týpek, tady, co je ten, funguje to jo, počkej, ne, funguje to, jsem nikdy neskoušel střílet pod vodou, ne, nejde to, zapíchne se to nějak dřív, Každopádně, já totiž mám klásnici, takže občas mačkám něco, co nechci, ale já se chci podívat za prvý, jestli to je ono. Je to ten chrám? Není jo. Počkej, to není ten chrám. To není ten chrám, to si děláš srandu. Když půjdu tady takhle na dně, já teď koncválně budu prdět na ty Elder Guardiany. Tak on je tady ještě někde jeden jo. On je tady ještě někde jeden, anebo to je ten jiný chrám? Ne, je to on podle mě. Tak teď jsem úplně zmatený, ale myslím si, že jo. No to mi když tak, to se když tak podíváme, no my, když tak můžete poradit. Každopádně já chci proskoumat teď tenhle, což znamená, že já si vezmu pěkně water breeding. Pojď. Vezmu si tady pěkně night vision, ať tam máme dobře vidět. Pojď. Oh, tohle je libovka. Water breeding, night vision, heal nepotřebu. Možná regeneration, radši si vezmu ten heal. A já se rovnou portu tamhle jakoby trošku blíž, přesně tam, kam jsem chtěl. Nice, nazdar kámo. Tebe tady můžu klidně zabít. A teď mě by zajímalo, že já, ty oni toho vydrží hodně, ale když já mám ten svůj, jo, já se tady můžu vlastně, já se tady můžu zakopat. Aha, a tady jsem už zakopaný. A teď já jsem to viděl někde rozplánovaný, jo, že oni tady jsou vlastně takovýhle buňky, kterých je tady víc. A tady jsem to zaházel, takže já už jsem to tady nějak asi procházel. Ale jak se tady úplně dal pohodku pohybuju, ne, to je hustý. Prostě ty enchanty jsou super. Já tady chodím, jak kdyby se nechumelilo úplně. Tak, tady se projdu, tady to dám pryč, jasně. Dobrý den celý den. A nejsou tady zatím ještě nějaké chodby? Nebo něco takového. Či tady někde by měly být lidi s punchroomy? nebo ty místnosti s těma, s těma, houbama. A tady to očividně teda není. Tady to očividně není. A ty já bych chtěl najít, oni by měli být prý v rozích. A to jsou, to jsou zrovna místnosti, které já bych chtěl najít. A podle mě jsou teda o jednu úroveň níž. Podle mě budou někde tady. Musíme to tady prostě proskoumat a jak vidíte, tak se nám to bude zkoumat hodně v pohodce. Že fakt kopu mega rychle, vůbec se netopím a ještě jsme si udělali, ještě jsme si udělali, nazdar. Ty brdě, oni mají docela, oni mají docela sílu chlapci. Nazdar kámo, umři. Já chci spunch room, nech mě. Já chci room na ty houby, prosím. Tady to taky není jo. Tady budu muset, to je hustý, jak to sluníčko zapadá. A tady podle mě, mimochodem, se spawnuje ten Elder Guardian, ale podle mě se tady ještě nespawnul. Tak já doufám, že jsem neudělal něco, co mu jako vadí, aby se nespawnul. A nebo jestli se spawnuje takhle mírně, tak to budu muset teda regulérně udělat za kamerou, protože to bychom se tady unudili všichni k smrti, kdybychom to dělali to. Ale tady taky není nic. Tak možná, že to bude v té nejnižší jako. Nazdar. Nech mě. On mi uteče, tak oni utíkají takhle. To jo, dobře on. Lol, jak utíká, Fred, on na mě chce takhle střílet, hajzlík. To už jsem ho zabil, jo. Nice. Tak a teď si jdu podívat sem. Jasně. Tady je vchod. Tady vejdu. A tady na té úrovni podle mě by to mohlo a mělo být, jo. Což znamená, tady to já teďkom odkopu. A teď já to tady zkusím prokopat nějak celý. Uvidíme, co to udělá. Já chci najít ten room. To je pro mě úplně nejdůležitější, nejzásadnější věc. A počkej. Tady půjdem dál. Ale zatím to nevypadá, že hledám dobře. A oni podle mě... Někdo říkal, že hele, třeba tady v tom roomu bych podle mě skoro, jo, byl bych tady taky. Tady taky bych byl, tam mám dokonce nějaký ty. Tady je přímo ten, kde byly naspawnovaný nějaký možná ty sponge nebo tak. A tady už to není. Tady je nějaký taky, Počkej, já ti tady uhnu, tady taky. Ty jo, ono no, ono to nebude jednoduchý to najít. Já to možná fakt projdu takhle úplně jako systematicky. Úplně jako nech mě bejt, kámo, počkej, já tady teď to, já si jich vůbec nebudu všímat. Zkusím to projít takhle systematicky. Uvidíme, jestli na nějaký spančům narazíme. Takhle jako musím vám říct, že to velká pohodka s těma enchantama a s těma dle věcma to tady proskoumat, protože já tady prokopám jak nic. Vlastně jsem prokopal celý to spodní patro a já když to tady ještě dokopnu někde, tak já budu úplně na 100% vědět, že se mi tady jako nic nesklavává, protože tady prostě nic jako není a co je tady to? Co je tohle? Tady jsem někde jako byl. Ty frajeři, ty mi vůbec nic jako nedělají, takže ty mě vůbec jako netankujou, nebo nějak mě to jako nezajímá. Já se chci ještě podívat jako sem, jak to tady vypadá a kde vlastně tady jsem. Jo, jasně, a tady bych mohl ještě na druhou stranu, jasně, jasně, chápu, tak já se tady vrátím, s dovolením. Tak, ale trošku mi děsí, že se mi tady nespawnuje ten Elder Guardian, že mi to podle mě nezahlásilo ještě, to mě jako trošku, Tady už tak, jasně, tady už jsme v tom nejnižším patře. Rozumím, a tady je nějaký vchod nebo něco takového. Ne, tady už je konec, tady už je konec té věže. A tady to my teď prokopneme na druhou stranu, podle mě. Tady přesně bude vchod. Tady je podle mě hlavní vchod. Ne, tady je ještě nějaký, jo, tady bude hlavní vchod, tady zatím. Tady takhle. A tady teď my to prokopneme. Ale já od vás budu potřebovat radu, nebo já se samozřejmě vygooglím do příště, ale podle mě se mi tady zatím nespawnul, nebo nevím, nevím vlastně, co se děje. tady jsem byl už. Nebo ne? Tak asi jo, očividně. Ale tady to taky nevypadá na žádný spančům, jakoby. Tak já nevím, jestli když to tady nějak jako devastu nebo něco takového, jestli on se tady vůbec spawnuje, ale určitě musí. Určitě se tady musí spawnovat, a to je zrovna důležitý frér, který ho chci, aby se spawnoval, protože chci ty spanže. Sakra. No dobrý, já to ještě zkusím tady prokopnout. A tady to vypadá tak, že to je proskoumaný. Tady to je proskoumaný taky určitě, zcela určitě. Tak já se ještě mrknu na to vyšší patro, no, uvidíme. No tak OK, já mám proskoumaný asi i tady to druhý patro, ještě tamhle se mrknu, ale ono většinou tam je nějaký přístup ze spoda nebo ze strany, takže já věřím tomu, že tady už to prostě je proskoumaný. Že už jsem tady kopal z nějaký jiný strany a myslím si, že to mám celý. I tady to patro fakt jako poctivě proskoumaný, ale mě už docházejí asi ty. Mně už došly enchanty, takže já si pěkně vezmu water breeding. Počkej, kam teď mě nechbej, teď nemůžu, teď piju. Piju water breeding, pojď, tak vyhodíme to, nepotřebu, night vision si vemu. Pojď. Tak, děkuji. Tak, proč mám ty prázdné lahvičky a tady ty nemám prázdný, to nechápu, ale OK. Tak a jdeme dál, jdeme se ještě podívat sem, jdeme se ještě podívat sem nahoru. Že možná, že jsem neproskoumal tady tu úplnou špičku, jo. Že podle mě tady by ještě mohly být nějaký místnosti, tady to jasně, ale tady nad tím. Tady v té úplné špičce by ještě mohla být nějaká místnost. A jak vidím, tak to asi taky nebude nic valného. Hm. Hmm, tak dobrý, no tak podle mě to máme proskoumané úplně všechno. Což znamená, že nevím, jestli to je blbost to, co říkám teď, ale podle mě. Prostě se tady nespaunuje Elder Guardian. A podle mě tady není žádná ta místnost, takže mě by ještě zajímalo teďkon. Jestli tady poblíž náhodou není nějaká další tato pevnost, což by bylo super. Hele, tady se mi to teď načítá ta oblast, když jdu jakoby dál vodní. Podle mě tamhle dál bude ještě jedna lidi. Podle mě tam nomé bude ještě jedna. Hele, hele, už jsem tady. Hele, hele. Po co, že tamhle bude ještě jedna někde? Kámo, tak to máme mega štěstí, to není tak daleko. Tady ten, ten portál můžeme dát o kousek dál. Yes, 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 tak jo, dobrý, tak máme novou pevnost. Ty brdě, máme novou pevnost, prosím, ať je tam spančum, nic jiného nechci. Ať se tam spawnuje ten Elder Guardian, ať, tam, ať je tam ten spančum, prosím. Prosím, tak tady máme další pevnost, tak tohle je super. Tak tohle je super, počkej, ty jsem se ztratil. Jo, tady, nice, tak jdeme na to. Tak, a jdeme pěkně z hora, tak ukaž. Jo, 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 to je hned von. To je von ten týpek, hoši. Hoši, to je von, pojď. Umři, umři, ty mi dropneš sponge, viď? Že mi dropneš sponge, co? Nech mě, počkej kámo, teď nemůžu, počkej, pojď. dropnul, Drop no jasný. Máme další, tak to je přesně to, co já chci. Já nechci ani ryby. Mimochodem, oni dropují ryby a to dropují všichni. Ale tady ten týpeček mi dropuje právě ty houby, které já chci. Jo, a teď se spawnul podle mě novej. Teď se spawnul podle mě tady někde novej. Když to udělalo tohleto, tak to nechápu, proč tam to nefunguje. Ale každopádně já to jdu tady proskoumat teda. On mi tady na mě dal nějaký kledbu, že já nemůžu kopat, že já má nic nevykopu. Podívejte se. Jako po pomalu, to 4 minuty, tak to já ještě zabít jednou, hajzlo. Tak umři. Nebo to bylo tam ten, to bylo tamto, jak to tam projelo, to bylo ono. Umři, umři. Pojď ještě, možná, že když tě zabiju, viď, chlapče. Co? Bude se něco dít? další sponč, další sponč, tak co? Pořád to mám. Ty pardále jeden, ty pardále, to mi na mě někdo plivnul, tady nějaký ksindl. Ty na mě budeš plivat nějaký ksindl, počkej, já tady projdu aspoň tady, kudy můžu. Jasně, on se tady prostě může spawnovat, dokud já to tam nezničím, podle mě. Jasně, podle mě teď se tam znova spawnul. A já jsem pěkně v loji, protože jakmile on je tady spawnutej, tak já to tady mám a podle mě dokud nevodkopu tady tu věc a nezničím to tady, tak on se tady bude spawnovat, což znamená, že to je pro mě absolutně jako nevýhodný, tyjo. Tady to teďko nějak řešit a on se podle může spawnout i někde jinde. A Frér, jakmile se tady spawne nebo něco, tak mi to dá zase tady tu věc. A já 4.27 jsem tady teďko absolutně bezmocný. A absolutně bez, jak to říct slušně, bez šance <laughs> tady něco jako udělat. Takže já si myslím, že v stejně použijeme tam tu jako starou místnost, akorát nevím jestli si tady tu novou jako nemám nechat, protože tady někde by přesně mohl být ten sponge room, anebo jestli ho tady jako nefarmit toho frajera, jestli ho tady někde prostě neskusit najít a nezačít ho jako farmit, jako v tom stylu, že z něj vždycky padne ta sponge, že, který už mám jakoby dvě a nech, nenechat to třeba tady a neskusit to prostě zabíjet, no, tu a tam. To si myslím, že je minimálně jako taky podnět k zamyšlení. ale teď zkusím teda najít, jestli tady někde jako není. A nebo on by tady někde měl být úplně jiný, a nebo možná když se vzdálím, tak bych to mohl mít jako pryč. Něco takového, nevím, možná, že když tam budu v okolí, takže mi to dá, to smálně zkusím ještě. Já lidi, já jsem zjistil, že vůbec ty enchanty vlastně nepotřebuju, já tady takhle můžu běhat, vydržím pod vodou dlouho jako blázen. A pak, když se potřebuju nadechnout, tak udělám takhle a čau úplně se tady procházím. Ale každopádně nemůžu žádný sponge room najít a to mi hodně štve. A já jsem tady bez toho, nebo s tím letím jsem úplně tady bez zubej a bez ceny, protože já prostě tady nic za boha nevykopu. Nic tady za boha nevykopu, to prostě nejde s tím letím. Takže já to podle mě budu muset tam rozkopat a prostě doufat v to, že tady prostě bude, že tady prostě bude někde ten sponge room, protože já jsem teď fakt úplně jako. Já nemůžu prostě nic, já tady hodinu budu kopat a koukejte a nic se nestane, prostě tady do toho. Ale podle mě, jakmile tady to vyberu, nebo jakmile tady něco udělám, tak on se tady podle mě nebude spawnovat, ten chlapec. Ale teď ho taky nemůžu najít, jo. Tak nevím, jako jak tohle to vyřešit. Tak fajn, já tady teď ten efekt nemám, ale dočet jsem se na Wikipedii, že on mě, může, on mě může atakovat úplně všude, jakkoliv, kdekoliv chce, nemusí na mě ani vidět, prostě může krstěný. A hlavně, že mi na to nepomůže ani invisibilita, což jsem třeba doufal, že by mohlo pomoct, ale očividně to teda nepomůže. A jsem teď jako, kdy mi to zase plásne, protože podle mě, jakmile se mi to objeví, tak jsem zase vloji. Takže já tady teď zkusím proskoumat co možná největší okolí, který jde, ale bojím se, že prostě on mě úplně zase zničí. Tak já nevím, jestli tam nemám jako to, nemám jako. Uh, jo, tak už jsem zase vloji. Mm, super. <laughs> tady ti mám ty hajzle, počkej, pojď. Tady dostaneš, teď dostaneš, kámo. Teď dostaneš. Umři. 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 Um, umři. Tak, <tějí> další sponč. Hm, ale pořád mám ten mining, mining blbost. Yes, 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 teď to nemám a musel jsem to chvíli využít a hled, co jsem našel. Wow. Nice, tak tady máme jeden, výborně, hezky, tak to ne. -é. Tak to máme, ohromný štěstí, nebude tady další, prosím. Prosím není, sakra, a tady. Rychle teď tady musím prokopat, není taky. Čekaj, oni by to měli být tady ty krajní, podle mě. Pojď ještě dál, Pedro, rychle to pojď tady prokopat. Tak tady není nic. Ještě zkusíme tady na té druhé straně, ale jeden máme. Jeden ten room podle mě máme. A podle mě i v těch místnostech pod tím by to možná mohlo a mělo být, jo. Takže já se s vámi tady zkusím podívat. Teď tady není nic. A tady se ještě zkusím podívat dolů. Tak a pojď to tady, Pedro, rychle proskoumat. Chupajdy. Nice, nice, tak máme aspoň jeden. Výborně, tak to je dobrý, to máme nějakou zásobu minimálně. Aspoň nějakou, sice hodně omezenou, ale máme. Tak, ale kudy tudy teď kondometla? To je tady, jasně. Tady to je. Au, nech mě. Tady to je. Super, tady to vypadá, že je to docela slušný počet. A podle mě to jsou vždycky ty krajní. A počkej, co je tady to? Tady nic, jo. Tak já zkusím jít ještě sem. Ale tak to je paráda, wow, tak to je super já už jsem si myslel, že to bude katastrofa dneska, ale je to dobrý, je to dobrý. Tak tady to máme nějak tak proskoumaný. Jsem mrknu ještě takhle sem, jako jenom tak, kdyby něco tady něco, nevím, jsem objevil. Nevím, co bych tady vlastně měl objevit. Já bych možná ještě rozbil tady tu kostku. Tady podle mě je ale jenom nějaký zlato, no, přesně. A nic jako vlastně zásadního tady není, tady jsou jenom podle mě čtyři kosky zlata. A ne, jestli když tohle nevykupuje, se spawne ještě jednou, jo. Nevím, jestli to třeba zabrání tomu, aby se on jako spawnoval. Každopádně je beru, ty zlata, že jo, hodí se. Tak vás tady chlapci nechám bejt. A jdu si vytěžit, jdu si pěkně vytěžit moje, uh, moje, uh, houby. A ještě tady zkusím projít, dokud nemám ten efekt rychle. Vidíme, jestli tady třeba ještě nenajdu jednu tu místnost, to by se mi jako hodně líbilo, ale myslím si, že ne. Nevím, jestli může být jich víc, ale myslím si, že může jich být víc, ale nevěřím tomu, že tady ještě třeba jedna bude. Ale zase nevím, možná jich víc vůbec být nemůže. Jako. No lidi, takhle, já si myslím, buďme rádi i za to málo, co tady máme. A já doufám, že to dá aspoň nějakých 16. 17 prostě dohromady těchto těch, sponč. A já se ještě zkusím s vámi podívat i v tom druhém chrámu, protože tam jsem si stoprocentně jistý, že jsme žádný tenhle ten sponge room nenašli. A možná, že bude třeba ukrytý přesně tady v těch místech, takže já se přesně podívám, kde se mi tady sebral ty houby a už jich máme 22. Hezky, už jich máme 22, což je super, dom. ještě jednu, takže dokonce 23 ne, kolik jich máme celkem? Doma mám jednu, 28, máme jich skoro půl staku. Což si myslím, že je super, myslím si, že bych použil asi ten chrám, který už tam byl, protože ten Elder Guardian podle mě není nic jakoby, co bychom vyloženě museli mít, akorát já teďkom přesně nevím, odkud jsem vlastně jako přijel, takže já to udělám jednoduše, já si jezmu zpátky do ruky tuhle mapu a půjdu jakoby na druhou stranu, že tamhle ještě něco, jo, tam je ostrůvek, jasně. A já půjdu tady tím směrem, tady odsaď jsem přišel, podle mě. Tady odsaď jsem podle mě určitě přišel. Jo, jo, tady už ho vidím, oh, teď se mi akorát vypadal Night Vision, ale já si myslím, že ještě jednu mám. A nebo nemám. Water Breeding, Night Vision mám ještě dokonce vících. Krásně, tak já si ještě tady dvě vypiju. Mrkneme se, nebo si možná vypiju jenom Night Vision a zkusíme se tam podívat. Já si myslím, že by to mělo být hned někde u vchodu, jo. Takže já tam teď doplavu a rychle tam zkusím někde kopnout, kde si myslím, že by to mohlo být. Doufám, že to poznám. Podle mě to byly někde tamhle ty místnosti, jo. Že jsem kopal tady někde. Podle mě jsem kopal tady někde. A kežby... Kež by našli ještě jednu a měli jsme třeba stak, ale já si myslím, že by nebylo od věci si tady třeba udělat loďku někdy za kamerou a projet si to, projet si to celý, vlastně ten oceán tady a podívat se, jestli třeba náhodou nenejdeme ještě nějaký ten chrám, protože podle mě přesně by tady jich mohlo být jako víc, ale já jsem zvědavý, podle mě tady ten chrám mám fakt jako proskomaný dobře, ale pokud nebudu jenom rád teď, no. Podle mě tady to byla ta místnost přesně na druhé straně akorát. Že byla tady. Podle mě přesně tady jsme se zakopali. A to byla ta místnost, kde to bylo, takže tady bohužel Room jako není, podle mě. Ach jo, což je trošku škoda, no, ale nedá se nic dělat, Každý den nemůže jít posvícení, já jsem si fakt byl skoro jistý, že tady tu pevnost jsme proskoumali fakt jako řádně. Nicméně, já si dnešní díl jako, nebo dnešní díl můžu prohlásit rozhodně zapovedený, protože jsem ani nečekal, že si budeme odnášet, že si budeme odnášet skoro půl staku, skoro půl staku těch, těch, ježiště hub, No jasně, a že zahodíme mapu takhle, tak tu si ještě vezmu. jak mám tu novou klásnici, tak mi to prostě jde výborně s ní takhle teď. Já se pořád uklikávám, ale dneska jsme to zvládli fakt hodně. V příštím díle si dáme zase trošku redstoneku. Já možná do příště něco i připravím do přes příště, protože v příštím díle si dáme ten výtah. Na co se fakt hodně těšte, protože je fakt si myslím hodně zajímavý, hodně pěkný. A ukážu vám i update, který jsem vlastně já udělal na naší gold farmě. Která je teď hodně vylepšená, fakt jako hodně vylepšená. Dneska jsem vám to cíleně neukázal, smálně jsem si to nechal na příští díl, abyste viděli, co a jak se tam změnilo. Tak pojď. Tak, výborně. Huh. Ale pro dnešek už to bude všechno. Já vám hrozně moc děkuji za zlínutí. Pokud se vám dnešní díl líbil, tak určitě dejte like, budu za to hrozně moc rád. A stoprocentně se na vás budu těšit v příštím letsply, příští neděli, opět v 15 hodin. A. Těšte se na výtah. Mějte se fajn, díky moc a ahoj.